tedy ujímám se rád slova. Já jsem vždycky, když jsem pozván něčemu takovému jako dnes večer, tak se trošku stylizuji do role těch, o kterých je řeč ve Skutcích apoštolských, jak tam učedníci přišli do nějaké té církevní obce a byli vyzváni: bratři, máte-li něco k povzbuzení, tak řekněte. A takovým motivem, leitmotivem těch mých vystoupení a vlastně i té zmíněné knížky bylo přesvědčení, že to, co povzbudilo mne, že třeba poslouží také někomu jinému. Takže takto si, nebo s tímto přesvědčením před vás předstupuji, abych vám nabídl určitý pohled, který může sehrát povzbuzující roli ve vašem hledání a ve vašem úsilí. Já jsem prožil řadu let, hodně let, 10 let v klášteře, v mnišském klášteře, a tak bych chtěl vlastně i určitou zkušenost předat. Vycházím z přesvědčení svatého Jana Zlatoustého, který řekl, že mnišské povolání je obecně křesťanské. Že to není něco exkluzivního, ale něco, co je pouze určitým radikálním způsobem připomínáno jako normální rozměr křesťanství. Jako normální rozměr křestního vyznání nebo křestního povolání. Jakým způsobem on k tomu došel? Mnich neboli monachos od monos, jedna, jedinečnost, jedinnost. To bylo něco, co charakterizovalo ty muže a ženy, kteří byli roztroušeni v těch prvních křesťanských stoletích po pouštích Palestiny a Sýrie, Egypta hlavně. Zřejmě si tak nezačali říkat oni, ale začali jim tak říkat ti, kteří je viděli. Viděli, že jejich úsilí nebo jejich životní snaha je základně monotématická. O co jim šlo? Oni byli, až by se řeklo, fundamentalisticky osloveni prvním přikázáním. A ono to první přikázání ani tak, jak je formulováno, jinak oslovit nemůže, než jako monotématický program života. Miluj svého Boha celým srdcem, celou duši, ze všech sil, každou svou myšlenkou. A jak tak čteme, jak je roztroušeno toto základní vyznání, vyznání Izraele, tak skutečně to dává až takový vjem určitého utěsňování, aby na nic jiného nezbyl ani kousek. Aby lidský život byl skutečně představen takto. A
právě ti mniši, muži a ženy, tak toto uchopili v této radikálnosti. A oni byli někdy i takovými provokatéry, protože říkali, čímž dopalovali své okolí, říkali, mě nezajímá nic jiného, než moje spása. Což vždycky vyvolalo vlnu, nebo mnohdy vlnu odporu sobectví. Jenže co to je spása? Když vycházíme z písma, tak velmi lehce nám spása je představena jako jednota s Bohem. To je spása. Utvořená jednota. A Bůh, kterého oni i my vyznáváme, je Bůh, který je láska. A to už samozřejmě znělo trošku jinak. Mě nezajímá nic jiného, než sjednocení s láskou. Než láska jako jediná energie mého života. No a z tohoto tedy vycházel svatý Jan Zlatoustý a říká, o jakou exkluzivitu zde jde. Říká, tak to je osloven každý křesťan, každý, kdo uvěřil. Ke každému takto bezezbytkově hovoří tento imperativ. A tak byli skutečně mniši vnímání a je třeba, abychom je vnímali jakožto ty, kteří pro nás pouze, nebo jejich služba spočívá v tom, že pro nás mají něco zahlédnout. Když zůstaneme ještě u fenoménu mnišství a u tohoto jeho obecného charakteru, tak opodstatnění zabývat se tím dává další takový rys tohoto povolání nebo této služby. O těchto lidech je řečeno, a jejich služba spočívá v tom, že radikálně žijí svůj křest. Zasvěcený život, ať už jsou to mniši, nebo prostě jakákoliv forma zasvěceného života v církvi, je vlastně dána nebo svátostí zasvěceného života, jak víme, není nic jiného než křest. Člověk se nestane řeholníkem skrze nějakou speciální svátost. Svátostí zasvěceného života je právě křest. A tím je i dána ta služba těch, kteří toto povolání zaslechli a tímto povoláním se dávají vést, být ve službě hledání pro bratry a sestry. A být výzvou k radikálnímu uchopení křtu. O co vlastně ve křtu jde? Víme, svatý Jan mluví o tom, že křtem jsme ponořeni do života Ježíše, do jeho utrpení, smrti a vzkříšení. Tedy křtem jsme vnořeni do života Boha.
Nic menšího. Bylo by pro nás takovou pomocí, kdybychom tomu slovu křest nebo být pokřtěn zachovali určitou nedokonalost. Ne, byl jsem pokřtěn, ale jsem křtěn stále. Jestliže jde o noření do života Boha, tak je to přirozeně spíš než silný okamžik, celoživotní zadání. A toto vlastně má být, nebo spiritualitou křesťana je přesně toto. Umění noření mého života do života Boha. O nic menšího mě nemá jít. A mám v tom se stávat mistrem. Protože jsem veden a je mi dávána síla, ne leciaka, ale přijímám ducha, kterému když naslouchám, tak naslouchám tomu, kdo zkoumá božské hlubiny. Takovým heslem mnišským, ale samozřejmě tedy, když už budu mluvit o mnišských snahách, tak si je rovnou překládejme do té obecné, anebo ještě lépe řečeno, do osobní roviny. To se mě všechno týká, každého z nás. A takovým heslem bylo právě taková slova, která pocházejí z apoftegmatu, z té krátké anekdoty ze života mnichů, a toto apoftegma je přisuzováno svatému Antonínu, patriarchu všech mnichů. A svatý Antonín byl zavalen radostí, obrovskou duchovní radostí. A teď děkoval Bohu: Bože, ty jsi tak dobrý, a jak to, že já, takový hříšník, a jsem navštíven takovou krásou tvého přebývání a takové blablabla zbožné, a jak to, že ne, támhle ti, kteří by si to daleko víc zasloužili. A prý Antonín slyšel hlas: Antoníne, starej se o sebe. A toto je ta veliká moudrost. Starat se o sebe. Ještě před ní je druhá, nebo první moudrost, která prý byla vytesána na bráně delfské věštírny. A bylo tam: poznej sám sebe. Jako základní moudrost. Poznej sám sebe a začni se starat, abys byl tím, čím být máš. A tady toto dvojspřeží bylo tušením už předkřesťanské moudrosti, ale Ježíš samozřejmě to ještě akcentoval
a korunoval. Poznej sám sebe. Veliký krok, tady teplo, veliký krok a důležitý krok v této snaze udělal svatý Augustin. Je to ta jedna z jeho nejznámějších věd a vizí, když on říká, nebo rozpoznal, stvořil jsi mě pro sebe, Bože. To je nesmírně důležité a dalo by se říct, že jde o základní článek víry. Protože jestliže tomuto uvěřím, tak to určuje moje další snahy. Co tím říká Augustin? Především to, že jenom Bůh je mi na míru. A znáte, že ta věta pokračuje a proto bude nepokojné moje srdce, dokud se s tímhle nesmířím, dokud v tobě nespočinu. Je marná snaha chtít naplnit ambice, životní ambice, přání mého srdce čímkoliv jiným. A tohle je stěžejní. Možná, že tady právě se člověk opravdu zaplétá s Bohem. Když tomuhle uvěří, tak je alespoň na té úrovni poznání něco rozhodujícího vybojováno. Augustin říká, že člověk je capax Dei. Je schopen Boha. Jeho kapacita je skutečně nastavená Bohu. Víte, že Ježíš, když chce představit svoji misi, proč vlastně přišel, tak čteme to Jan 10:10, ta známá věta, přišel jsem, abyste měli život a abyste ho měli v plnosti. My už jsme na ty texty tak zvyklí, že to s náma celkem tak nic nedělá. Židé by vyskočili. Bylo by zas zle. Jo? Protože plnost života, jo, má jenom Bůh. Abyste měli život v plnosti. To je stejná provokace, jako když řekl vstáň, jsou ti odpuštěny hříchy. Co? Jenom Bůh má moc odpouštět hříchy. A víme, že Ježíš tady toto potvrdil opět takovou nenápadnou větou, která bohužel uniká mnohdy naší pozornosti. Oni vůbec ta maxima evangelia, my je tak nějak jako přeskočíme a nějak moc se jimi nezabýváme. Když Ježíš říká po svém zmrtvých stání, přijměte ducha, komu hříchy odpustíte, tomu jsou odpuštěny. A říká to samé, co tam tehdy.
máte božskou moc. Jestliže jste přijali ducha Boha, přijali jste Boha, svůj život jste sjednotili. A svatý Pavel si troufá říct, přijali jste božskou přirozenost. Tím se zabývej. A právě tato věta Ježíšova, přišel jsem, abyste měli život a měli ho v plnosti, patří skutečně mezi ta maxima. Patří především tváří tvář těmto slovům, nikoliv je přeskočit jako určité možná nedorozumění nebo něco, čemu není dobře porozuměno, ale jako výzvu. Velikost života, tu nám přišel Ježíš připomenout. Ten mnišský radikalismus, tedy připomíná přesně toto. Kardinál Ratzinger ještě ve svých předpapežských obdobích, když byl teologicky velmi, velmi produktivní, tak napsal hrozně pěknou studii, jmenovalo se to Vnitřní struktura křesťanské modlitby. A v rámci téhleté studie připomněl opravdu takový paralyzující jev, který působí obrovskou škodu. A tím jevem je minimalismus. Minimalistický přístup nebo minimalismus, který paralyzuje lidské chtění. Chceme málo. Vzpomínám si na jednoho profesora francouzského dominikána, který říkal, chtít málo, to je jeden ze zármutků Duchu svatému. My jsme přijali ducha a jak jinak nám může být řečeno, všechno, co je mé, je tvé. A člověk nechce, nebo si nebo říká, že si netroufá. Je pravda, že i určité interpretace třeba článků víry tomu napomáhá. Svatá Teresa z Avily byla plná údivu až rozhořčení, proč její sestry v klášteře, proč netouží po těch hlubinách, které ona poznala a které identifikovala jako něco, co je pro každého. Proč to nechtějí? A to je její téma. Milost to v žádném případě není o nějaké boží nevyzpytatelnosti. Tak, jak to je mnohdy používáno. Jo, to je milost, to víš, každý nedostane. To je milost, ten to má, ten to nemá.
To je obrovská křivda. Protože tak, jak právě tato učitelka církve říká, milost, to je jeden z nejradostnějších výkřiků radostné zvěsti. Milost ta říká, neboj se své ubohosti. Neboj se své slabosti. Na nic se od tebe nečeká, než na jediné, abys to chtěl. A to slovo chtít, ona tam opakuje mnohokrát. To jsou desítky použití tohodle slova. Hlavně to chtěj, neboj se. No a právě kardinál Ratzinger tady nad tím se také zamýšlí. A říká, skutečně to malé chtění způsobuje analogicky něco takového, o čem Ježíš mluví tam v domě Šimona. Šimone, co myslíš? Kdo miluje víc? Tomu, komu je hodně odpuštěno nebo málo odpuštěno? No, odpovídá správně. A to chtění je skutečně to jediné, na co se čeká. A to je právě vlastně to jádro toho povzbuzení, které mám na mysli. Protože já jsem skutečně svědek toho, že hříšnej ubohej člověk může opravdu chtít a je mu dáno. Ratzinger řekl větu, kterou jsem si nazval první Ratzingerova věta. On to ani neví. A tou první Ratzingerovou větou je tato věta. Nechtěj od Boha méně, než ti chce dát. A on dodává, kdyby člověk měl pochybnosti, on říká, Bůh ti nechce dát méně, než sebe. A dávno před Ratzingerem už svatý Jan od kříže měl tu samou intuici. Intuici víry, poznání, pravdu víry. Když tam píše nějakému svému bratru Konvršovi něco v tom smyslu, dary jsou dobré na to, aby ti pomohli vystopovat dárce. Říká, neodmítej dary, ale přijmej je s tím, že chceš po té darující ruce vyšplhat tomu, který daruje. Protože to je úmysl Boha. A ještě Ratzinger tam říká, Bůh totiž nic nemá, on je. A veškerá jeho obdarování jsou obdarování jím. Milost to není dáreček poslaný.
To je dotek živého Boha. Dotek, který, a tady je to vybavení člověka, jak říká ten svatý Augustin, stvořil jsi mě pro sebe. To znamená, vybavil jsi mě, abych byl schopen tento dotek tebe kontemplovat. Aby mě byl schopen vybavit zkušenosti s tebou přítomným. Nic menšího nechtěj. Nádherně to vyjádřila právě Teresa z Avily, když mluví o tom, že říká, já se rozpoznávám milovanou. To když si necháte projít hlavou, to je daleko, daleko, daleko víc, než vím, že mě miluje, nebo věřím, že mě miluje. To už jsou úplně jiné souřadnice. To už je intimita, to už je Bůh v mém činu. Hlubší a radikálnější zkušenost už člověk mít nemůže. To je jednota Boha, který se mnou jedná. A tady přicházíme k dalšímu radikálnímu přístupu mnišskému a tedy obecně křesťanskému. A sice oni slyšeli, přišel jsem, abyste měli život a měli ho v plnosti. Abyste měli božský život. Božský život to je, není něco odtrženého od Boha, to je pouze možnost opravdu sdílet s tebou, s živým Bohem svůj život. Taková jednota. A teď oni si říkali, dobrá, proč ne, kdo by to nechtěl, ale co s tím? To je výzva, je to radostná zvěst, ale co mám dělat? Když se člověk rozhodne, že začne něco dělat v tomto smyslu se svým životem, tak není to jednoduché, za jaký konec to vzít, jak nořit svůj život do tvojho života. Ti hledači přišli velmi jednoduše na to, že řekne-li se život, tak se řekne hic et nunc. Zde a nyní. Já nic jiného nemám. Chci-li se zabývat životem, mám k dispozici přítomnost. Nic jiného. V přítomnosti je vše. Celá moje minulost. To, jakým způsobem se dívám, jakým způsobem vypadám, jakým způsobem přemýšlím, na tom se podílí všechno to, to je zde. Budoucnost,
Říká Heidegger, myslím, že my přemýšlíme synchronně, což, že jo, česky, ten český překlad tady toho řeckého výrazu je přesný, naprosto. Synchronně znamená současně. Jo, to je velmi povedeně přeloženo. Ale on říká, jo, takhle přemýšlíme, ale skutečnost je diachronní. My děláme, jakoby přítomnost už byla. Jakobychom ji disponovali. A je to fakt. Jo. Zítra, za hodinu, za rok. To všechno voláme a argumentujeme tím úplně stejně jako z minulosti, ale ono tomu skutečně tak není. Ti otcové tedy říkali, v reálu se ocítám pouze v přítomnosti, v přítomném činu. A jestli mě, Ježíši, říkáš o nějaké plnosti mého života, tak já ji chci poznat teď. Jan Pavel II. Krásným způsobem, když byl na pouti v Paray-le-Monial ve Francii, tak tam vyjádřil právě skvělým způsobem, o co vlastně v té určité časovosti anebo věčnosti jde. On pomocí takové hříčky francouzské řekl v podstatě toto. On řekl, život věčný je život věčného. To není něco, co by mělo člověka vést k určitému fantazírování o šťastné budoucnosti, ale co by ho mělo právě přinutit, aby tu věčnost chtěl skrze vztah s tím, který je věčný. Opět přítomnost. Tohle není tak nějak jako strašně nesmyslné nebo nelogické, on to má logiku, když se nad tím člověk zamyslí, tak nakonec i sekularizované myšlení říká, jo, z budoucnosti, víš, nevíme dne ani hodinu, my nevíme ani minutu. Náš život je neustále, je dotován. Stále. Tedy mým zadáním je přítomnost. A od přítomnosti mám chtít všechna zaslíbení. Od zde a nyní. A toto vede k úsilí umět přítomnost. Umět tento čin. Abych v něm toto opravdu získal. Když jsem jako seminarista studoval morální teologii, tak jsem trpěl. No, je fakt, že když jsem to studoval, tak byla normalizace
a obsazení fakulty a tak dále. Jo. Prostě to všechno dávalo i určitou úroveň toho, té nauky. No a prostě morální teologie, to byla spíš než teologie, tak to byla nauka o hříších. To bylo spíš vybavení do zpovědnice, aby člověk jako věděl, jaké hříchy, jaká zákoutí hříchu a jaké léčky jsou člověku kladeny. Což byla hrůza. Až jsem se dostal k pořádné, dobré, opravdu kvalitní morální teologii, tak jsem poznal, o čem to skutečně je. Byl to právě jeden dominikánský profesor, který napsal jako skvělé dílo na toto téma. A on morální teologii nazýval teologie činu. Co se tím chce říct? No, úžasná věc. Každý čin je vysvětlitelný pouze teologicky. Co to znamená? Každý čin je schopen tě sjednotit s Bohem. Každý. Jen ho umět. To bylo něco jiného než o hříších. Člověk jako nepodceňuje, ale ty hříchy a to bylo vnímáno skutečně jako více či méně tragické omily, které člověk udělá, když se ochuzuje o to, co může dostat. No, to je hřích. Jo, ono se říká, že etymologie hříchu je nějak jako, třeba víte, můžete opravit, ale že to má vlastně podobný zrod jako ono krleš. No, že jo, to je nejstarší vlastně duchovní písni krleš, kterým nahradili naši předci Kyrie eleison. A takže snad hřích je podobným počeštěním nebo poslovanštěním latinského error. Omyl, chyba. Že se prostě každým hříchem se člověk mýlí. Mýlí se a opakuje to komercium tragické, že vyměňuje něco nádherného prvorozenství za talíř čočovice. V tom spočívá hřích. Že přítomnost, ve které jsem, nebo která mě je dána, abych v ní prožil svoji velikost a boží darování se, jsem prožil tak, jak jsem to prožil. Ochudil jsem sebe a ochudil jsem celé to společenství, to tělo, kterým je církev. Tedy teologie činu, pozornost věnovaná činu a pozornost tomu, jakým způsobem se čin umí, aby mi zprostředkoval právě tuto velikost. O tom je morální teologie. Mistrem, skutečně, a myslím si, že nepřekonaným
je svatý Tomáš Akvinský. Víme, že navázal na tu pohanskou vizi Aristotelovu, z něj čerpal mnohé z té anatomie činu. Jakým způsobem jsem schopen se svým činem sjednotit s Bohem? S Bohem mě sjednocuje jediné. Co jiné mě může sjednotit s láskou, než láska? A když člověk řekne, dobře, tedy jde o to, svůj čin vykonat v lásce. No, tak to jako vyvolá mnoho otazníků. Ale mnohdy právě z toho důvodu, že máme o lásce trošku takové zvláštní představy. Opět bych nabídl jenom takovou sondu. Láska. Co to je? Láska je láska. Jo, se zpívá písni národní skoro. Co to je láska? Opět taková prastará definice. A někdo může, nebo u někoho může vyvolat třeba i určitý odpor, že definovat lásku. Ale ono je to důležité. Je dobré mít dobrou definici, aby člověk náhodou nepodlehl iluzi. Především sám o sobě, když říká miluji. Tedy tady už z toho období zmíněného filozofa Aristotela pochází ono, láska je vůle orientovaná k dobru. Tam nám vyskočí okamžitě, no a to dobro. Znamená to, že láska tedy je vůle orientovaná k tomu, abych udělal každému dobro, to, co chce. Hned člověk rozpozná, že je zde úskalí, když by si tuto definici chtěl aplikovat na dítě. Láska k dítěti. Miluji tedy, když udělám to, co dítě chce. Víme, že ne. Že zde je třeba si uvědomit, a u dětí je to zvlášť, že jo? Ale ono to funguje nejenom u dětí, že dobro není vždy to, co si člověk žádá. Maurice Blondel ve svém principu imanence říká, že pro člověka udělám hrozně moc, no, že opravdu miluji, jestliže mu pomohu, aby chtěl to, co opravdu chce. Jestliže mu pomohu dostat se pod
pod povrch, pod tu povrchní vrstvu. A dobro, o kterém tady v té definici je řeč, je dobrem, které představuje, dobro je pro mne být, čím jsem. Ale opět můžeme, jak ten Blondel říká, čím opravdu jsem. Já mám rád a miluji druhého člověka, jestliže mu pomůžu v realizaci toho, čím je. Realizaci toho, co jej rozvíjí. Toho, co jde směrem jeho osobnostního bohatství a krásy. Tehdy miluji. Ta určitá iluzornost lásky jo, je zřejmá také, když řekneme, parafrázujeme tady třeba tuto definici a řekneme, tedy miluji, když chci tvé dobro. Jo? Musíme si uvědomit, že dobro to je kompozice. Dobro, moje dobro to není bod. Na mém dobru se podílí to, co umím, jak vypadám, jaký mám charakter, jaké mám způsoby. K mému dobru patří i mé milie, jo, prostě prostředí. To všechno vytváří moje dobro. To všechno mě vytváří, mě určuje. A tedy, když řeknu, chci tvé dobro, tak mnohdy je to právě snaha, chci si urvat z tvého dobra. Je mi s tebou dobře. Líbíš se mi. Jsi moudrý. Víš si rady. Miluji tě. A všimneme si toho směru. Ten jde ke mně. Miluji. Ale miluji skutečně, orientuji svoji vůli k tvému dobru, když v tom všem tě chci podpořit. Když v tom všem chci podpořit tvůj růst. Nezištně. Samozřejmě, že tahle takzvaně přátelská láska neexistuje nikdy prakticky v čisté podobě. Aby člověk se vůbec s druhým dostal do nějakého vztahu, tak tam musí být ta takzvaná konkupiscencia, ta přitažlivost. Musíme se na něčem, nebo něco nás zblíží. Něco, co mě přitahuje, co se mi líbí. Nesmí to být dominantní. Nesmím se toho bát. Ale dominantní musí být ten odstředivý, ten postoj. Jsem zde pro tebe. Ano, raduji se,
jo, z toho, čím disponuješ, ale můj vztah stojí, a to je třeba, aby člověk ošetřoval, a to se ošetřuje právě v tom špatném počasí, jak se říká. Kdy skutečně z tebe nic nemám. To mě, tato chvíle mě zjeví pravdu o lásce. O lásce vůbec vůči všemu. Láska k přírodě, můžu žasnout to. Jestli mě nevede k tomu, že v tom lese zvednu petlahev, tak žiju v iluzi. Tak rvu pro sebe. Kardinál Martini napsal takovou pěknou věc, drobnou, ale pěknou, která se jmenovala Tuším a nejsem si jist, protože jsem to potom hledal všude možně a pod tím názvem jsem to nenašel. Ale použiju toho názvu, který si myslím, Modlitba Abrahamova. A já to hrozně, hrozně rád uvádím, právě aby člověk věděl, jo, jakým způsobem vlastně jsme Bohem oslovováni. O co tam šlo v té knížce? Kardinál Martini byl velký opravdu biblista. Pardon. A on tam píše, že byl nalezen zlomek starého nějakého pergamenu nebo papíru, něco hodně starého. A na tom zlomku byl úryvek právě z té části Geneze, která je nazývána Modlitba Abrahamova. O co jde, to všichni znáte, to je to handrkování Abrahamovo s Hospodinem. Přece nezničíš, když tam je 50 spravedlivých. A když je tam 45. Já jsem, mě to vždycky dráždilo, tohle, proč neřekne rovnou 20, jo? Se po pěti to tak bylo odčítáno. Vím, že jako kluka mě to rozčilovalo, když jsem to slyšel v kostele. No a právě to domlouvání Abrahama s Hospodinem je uvedeno krátkou větou. Abraham stanul před Hospodinem. Stanout před Hospodinem v té řeči Bible, sebickém vyjadřování, znamená automaticky zaujmout postoj služebníka. No, když se řekne stanout před, tak tím se rozumí prostě očekávání rozkazu, služba. A tam tedy jako stálo, Abraham stanul před Hospodinem. Jenže když ten svítek nebo ten zlomek zkoumali, tak zjistili, že je to retuše. Tak sejmuli tu horní vrstvu a objevili původní znění. A tam bylo. Hospodin stanul před Abrahamem. V té pozici služebníka byl Bůh. Té nějaké pozdější redakci se to zdálo skandální, tak to přepsali.
A Ježíš to zase přepsal, když řekl, já jsem nepřišel, abych si nechal sloužit, ale abych sloužil. A kdo vidí mne, vidí Otce. A v té vizi eschatologické říká vlastně ten obraz té věčnosti a budete hodovat a budu chodit od jednoho k druhému a budu vás obsluhovat. Prostě Bůh si tento rozměr nedá vzít. Toto je láska. Vydání se. A zpět tedy k našemu k umění činu. Jakým způsobem vlastně se s láskou člověk sjednotí při svém obyčejném činu. Když se řekne, dělej to s láskou. Vím, že jsem někdy, když jsem dostal tenhle pokyn při nějaké situaci, tak mě čerti brali. Dělej to s láskou. Na umývání nádoby, co tam mám ze sebe tlačit nějakou lásku. Násilný, mě to přijal. Jo, bylo to řečeno, bylo to legitimní, ale nebylo to vůbec vysvětlené. A bohužel ta naše představa mnohdy je, že dělat něco s láskou znamená dělat to s potěšením. No a málem je, že člověk nějaký takový šimrání, jak je to bezvadný. Myslím, že 98% našich činů lásky jsou činy, ve kterých nezakoušíme emoci. Láska, nebo uchopit svůj čin s láskou, v lásce, znamená vydat do něj to nejlepší, co daná situace ode mě žádá. Tečka, konec. To je láska. Být ve službě dobru této situace. Ať už dělám cokoliv. Dát jí, právě dát tomuto činu, jo, ten hluboký a absolutní smysl. I nesmyslné práci, ke které jsem třeba někdy nucen. Jsou krásná svědectví třeba z kriminálu, jo, kdy někteří vězni byli skutečně i odsuzováni, že nesabotují, že dělají dobře svoji práci a oni říkali, jo, to byly skutečně osobnosti, oni říkali, já si nenechám vzít tuhle tu možnost realizovat v sobě dobro. To by byl dvojí kriminál. Já to nedělám proto, abych se někomu zalíbil, ale protože se chci v tom činu vydat z toho nejlepšího, čeho jsem schopen, jinými slovy, udělat ho v lásce v Bohu. A toto je vlastní spiritualita. Víte, jestli Ježíš říká, já jsem s vámi
po všechny dny, stále, tak v tom slyšme opravdu přání, tak s tím něco, prosím tě, dělej, buď i ty se mnou. Ne v nějaké vzpomínce nebo nostalgii, ale v tomhletom intimním spojení. A právě svatý Tomáš Akvinský se zabýval tím, a jak teda ten čin udělat v lásce. K čemu já jsem volán? Já jsem volán k aktivitě. Samozřejmě Bůh, že se mě dává na tom, já nemám absolutně žádnou moc, ale já jsem ten preceptor, já to vnímám a já to umožním sám sobě, co se po mně chce. A tady je ta veliká nauka o činu, kterým se člověk je schopen vydat. Vydat, kterým je schopen člověk milovat. Ať dělá, co dělá. A to je ta nauka, veliká nauka centrální, svým způsobem svatého Tomáše, nauka o ctnostech. Co to je ctnost? To je takový zprofanované už slovo. Když se o někom řekne, že je ctnostnej, to není kompliment. S ním nic není. On je takový ctnostnej. Bohužel, jo, je to tak. Jo. Mnohé věci jo, ztratili. Ten lesk, jo, vlastně to. Ale ctnost jako taková je rozvinutá schopnost. Ne každá schopnost je ctnost, ale rozvinutá. Každý člověk je vybaven určitou tendenci k spravedlnosti. Spravedlnost, to je v každém člověku, jo, ta tendence dát každému, co mu náleží, v míře, jakému to náleží. A víme, že tahle ta tendence u někoho je skutečně propracovaná a rozvinutá, u někoho má jen tu nejzákladnější podobu. Jo. A právě ctnosti jsou pilíře našich činů, které člověku umožní, aby se vydal. Aby skutečně byl schopen vydat se ve prospěch přítomnosti. To není vůbec samozřejmé. Není to ani jednoduché. A já bych jenom ještě chtěl připomenout tu jednu takovou vlastně čtvrtácnost, takzvaná temperancio, neboli smysl pro míru. I této schopnosti v člověku se hodně křivdí, jestliže se používá k tomu, co nazýváme zlatá střední cesta. Jo? Nepřehánět. Jo? Je potřeba, aby člověk v sobě měl jo, tenhle ten cit pro to nepřehánět. A to je hrozný někdy ustřižení křídel. Protože svatý Bernard to krásně vyjádřil a říkal, mírou vztahu nejenom k Bohu, ale i k člověku, je přemíra. Tehdy budeš rozumět Bohu. A právě tahle ta cnost je hrozně důležitá, temperancio,
Protože ta určitým způsobem dozírá, je to taková kontrolka v nás, která dozírá nad tím, abych, ať dělám, co dělám, abych si nesnížil laťku. To je nebezpečí, kterému čelíme více či méně úspěšně každý den. Dosahovat určitých věcí za cenu, že polevím. Takovým správným postojem, nebo postojem, který to dobře ilustruje, je už bohužel čím dál méně vybojovávaný postoj, který byl charakteristický slovy, to mi čest nedovolí. Mohl bych to získat, mohl bych to udělat, ale za takových podmínek, že to nechci radši. Vždycky tady tento pilíř byl ve velkém ohrožení. A myslím si, že naše doba jako tím ohrožením nebo ohrožováním tohoto zrelativňování, prosím tě, hlavně je potřeba dosáhnout tohle. Nějaký čest. A to jsou právě pilíře, které je nutno, aby člověk v sobě ochraňoval, aby je cvičil, aby je sílil, protože umožní, aby člověk svým činem se vydával. Neboli jednal v lásce, neboli jednal v jednotě s Bohem. V jednotě, kterou chci-li, tak se naučím vnímat. Víte, na závěr jenom chci říct, Ježíš lidi kolem sebe nazval učeník. Já si pamatuju, že můj tatínek, jo, taky mě to šlo na nervy, lezlo, jsem to slyšel mnohokrát od něj, věděl, proč to říká. Říkal, nezapomeň, to, co umíš, to ti nikdo nevezme. A Ježíš chtěl, když říká, přišel jsem, abyste měli život, tak ho nechtěl člověku připnout tady někde. Ale chtěl, aby se člověk tomuto životu opravdu naučil. A tím, aby se stal trvale jeho. A tak tedy vás povzbuzuji k zájmu o život. Protože to je naplnění toho, co Ježíš přináší. Kdybyste chtěli... Díky, ano, a teď bych asi otevřel prostor pro diskuzi. Tak se ptejte, dámy a pánové, myslím, že tady se šatou. Dáma. Já bych se chtěla zeptat, vy jste říkal, že prožívat život plnosti znamená prožívat právě teď přítomnosti.
A já si říkám, kde je teda ta hranice, protože Pán Bůh určitě nechce, abychom si dali nohy na stůl, dělali mlýny, ale musím přece přemýšlet do budoucna. Takže kde je ta hranice? Abych neupěla ani v tom, ale ani v tom druhém. No. Děkuji. Já prosím. Žít v přítomnosti, jako vůbec člověka nesmí dispenzovat, nebo nechce dispenzovat od toho, aby plánoval. Jo, to jako k tomu patří. Vlastně já jsem přesvědčen, že moje budoucnost nebo mojí budoucností disponuje milující bytost. Moje nebo teologální cnost je naděje. Je něco jiného. Víte, a tady v tomhle je třeba to nebezpečí, jako pro iluzorní budoucnost, která není, něco obětovat v přítomnosti. V tomhletom smyslu, o kterém jsem mluvil při této cnosti, jo. Slevit ve prospěch zamýšlené budoucnosti z velikosti, ze své velikosti v přítomném okamžiku. Těch příkladů, zvlášť, jo, já si to pamatuji, že jo, v té době dřívějšího režimu, to bylo dnes a denně vlastně ve prospěch nebo kvůli budoucnosti třeba dětí, jakým fakt hrozným až způsobem se rodiče byli schopni zaprodat nebo se zříci své cti. Takže v tomto smyslu jako nesmí, jo, ta budoucnost hrát roli v té přítomnosti, ale to, že plánuji, se to není něčím, co by mě z přítomnosti a prožívání přítomnosti vytrhovalo. A nakonec i svým plánováním, nebo moje plánování má být výsledkem toho nejlepšího, co chci. Že toho se nebát, jo, v žádném případě. To není aktualismus, jo, což je opravdu takový životní blud, že, takové to z ruky do huby, jo, jak se říká, nic jiného, jako by nic už jiného nebylo. Jo? Díky, takže další dotaz, někdo? Tady nikdo nemá dotaz. Jestli není dotaz, tak... Říkal, že jste byl 10 let díchem. Co vás vedlo k tomu, že jste vystoupil z kláštera? Vlastně, že jste do světa? No. Já si myslím, že by to bylo jako velmi, velmi zajímavé, aniž bych si chtěl dělat reklamu, nebo reklamu naší knize, tam se o tom zmiňujeme. Pár větami to nelze vysvětlit, ale tam se tím docela zeširoka zabýváme. Jo, takže bych se takhle zhostil tohoto dotazu. Takže doporučím přečíst si knížku, mám ji tady knížku, můžu doporučit, sám je velmi hezká, zajímavá, určitě no. Poříte. Dobře, další dotaz. Ještě, prosím. Já nemám otázku tentokrát, ale spíš
zkušenost získanou, jak byste tady říkal, že přítomný okamžik znamená vydat za sebe to nejlepší maximum. No. Být tady teď s tím mohem a spolu s ním vydat to maximum. A já jsem si dřív myslela, že prostě to znamená rozdat se do roztrhání. A opravdu mě to přivedlo k tomu roztrhání se, že pak už jsem byla prostě naštvaná, ona všechno, co pořád po mě potřebuje, a ne. A teď právě kněz, který mě dokonce provází, on se všiml, že prostě si ty věci třeba hodně beru, mi půjčil knížku, která se jmenuje Hranice. A Hranice. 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 Napsal to jeden psycholog, věřící, a právě to napsal kvůli tomu, že věřící se často vyčítají to, když se stanoví prostě hranice a řeknou si, prostě tam na týden už toho nic nedávám, odmítnu, třeba když se na mě obrátí tady ten, nějakou pomocí, odmítnu to. A já jsem až na základě toho pochopila, že je to fakt pravda, že prostě v určitý momentě musím si třeba to, nebo i toho člověku, když se na mě pořád prací, taky říct to, anebo určit hranice, kam pomůžu a co už udělal jsem. Ale já jsem právě nikdy předtím v katolické církvi neslyšela, že i ta láska má být smírou, aby prostě vedla i toho druhého člověka dál. Jinak prostě on zůstává v tom tím problému moře. Tak to tady jenom říkám, že to vlastně patří k tomu. Určitě. A já bych k tomu, to bych velmi rád. Víte, tam je právě moudře řečeno, vydat ze sebe to nejlepší, čeho jsem schopen, jo, protože vydání, to je opravdu, to Bůh ve mně toto dělá. V tu chvíli máme společnou řeč, by se dalo říct. Ale to vydání může mít někdy obrovsky skromnou podobu. Jediné, čeho jsem v určité situaci schopen, to jediné a nejlepší, co mohu udělat, je třeba pouze promiň. Že to... Tam není řeč o tom, že bych, jako jestliže můj výkon lásky nebude opravdu teda řádnej, silnej, tak se nic neděje. To je právě ono, krásný příklad u malé Terezie z Lizie. Ona tam někde vypráví, jak tam měla problém s jednou sestrou, jo, dlouhodobé. A jednou se děkovala Ježíši, jak skvěle, jak jí pomohla, aby tu situaci s tou sestrou vyřešila krásně. A ona ji vyřešila tím, že utekla. To bylo to nejlepší, čeho byla schopna. Nikoliv pokorně, jo, prostě s ní hovořit. A ona věděla, kdyby tam ještě chvíli zůstala, že uhodí ze schodu, nebo já nevím, něco takového. Věděla, že opravdu kvalitně tuto situaci vyřešit je zbalit se a pryč. Jo. Že vždycky nejde o nějaké zářící výkony a zářící díla. A i tímhletím jsem schopen se sjednotit a zažít, opravdu zažít, jo, jak ona, zažít jednotu a blízkost, obrovskou blízkost Boha. Dobře, díky. Další dotaz. Slečna. No tak si. Na nás. Já mám takový dotaz. Jak jste mluvil o tom, že jsme přáli... Já
jdu blíž. Nahlas, ne. Otázka boží vůle, jo, to je, samozřejmě, jo, že je-li můj vztah s Bohem vztahem, pustím-li někoho k sobě, tak mě musí zajímat, co on chce. No a nakonec se modlíme, buď vůle tvá. Jak najít boží vůle? Jakým způsobem? No, takový to píchání do Bible, no, tam hledá, stejně si člověk najde to, co se mu hodí potom. Ale no, základně ta otázka zní, Bože, o tomhle okamžiku máš svoji představu, ne? A já ji chci, tu představu naplnit. Tak co mám dělat? Je důležité vědět, že Bůh mě chce opravdu jako dospělého, a nebojíme se to říct, partnera. Pro někoho skandálně to vyřešil zase svatý Augustin. Tou svou větou miluj a dělej, co chceš. To je přesný. Bůh mě absolutně, a jsem o tom přesvědčen, nechce říkat, co mám dělat. Doprava, doleva, tam jít. Naprosto na mě, ale kde je potom jeho vůle? A je stále přítomná a spočívá v tom, dělej, co chceš, ale ať tě to se mnou sjednotí. To je moje vůle. Toto je skutečně, jo, opět, a co mě sjednotí s tebou, Bože? No, láska. To, že to dělám, opravdu v tvém duchu, v duchu vydání se. A tohle je skutečně něco, jo, ten svatý Augustin, tady to, miluj, to znamená, buď se mnou v jednotě a dělej si, co chceš. Máš rozum, dal jsem ti vybavení, abys dokázal uchopit situaci. Neptej se mě, no, jak rodiče by nebyli šťastní, když by jejich dospělé dítě jako furt, a co mám udělat, a co? Tak by cítili, že něco bylo zanedbáno. Rozhodni, prostě rozhodni, ale hlídej v sobě právě tady to základní povolání nevzdálit se. Naopak tím, co děláš, vytvářet jednotu. Jo, trošku? Já myslím, že by to mohla být taková krásná tečka za dnešní zatím setkání. Naším programem. Pracuje, mlčí toho, nemůže studovat, kde vlastně tak
Rozumím. Jo, to velmi často je tato trošku výčitka, jo, a třeba ten svatý Jan Zlatousty, když říká, tak povolání mnišské je obecné povolání, no ale přece já nemohu, jo, mít ten prostor časový a ty podmínky jako v klášteře. Takhle, já jsem přesvědčen o tom, že skutečně kláštery mají být významným dílem, speciálními pracovišti, ve kterých se skutečně zkoumají cesty, které potom je možno, že jo, když to srovnám, jo, s každý srovnání a tak dále, ale výzkumný ústav je k ničemu, jestli jeho výstupy nejsou použitelné v životě, jo, v životě společnosti. Skutečně jo, ty kláštery jsou místa, ve kterých se má pracovat na tom, aby se řeklo, že se najdou zkratky, ale kde se reinterpretují určité věci. Víte, třeba instrukce, jedna z nejduchovnějších instrukcí, jaké znám, opět pochází od svatého Augustina a je to age quod agis. Dělej, co děláš. No, zase, když si o tom popřemýšlíte, tak je to v podstatě taková ztechnizovaný pokyn miluj. Zcela se dej tomu, co děláš. Dělej jenom to, co děláš. A toto jsem schopen, a vychází to z velkého a hlubokého dlouhodobého poznání, a to jsem schopen aplikovat ve svém životě. A jsem schopen to skutečně nacvičovat prostě už tím, že si nacvičuji vlastně přítomnost, život v přítomnosti tím, že nesměšuju činnosti. Nacvičuje se to třeba tím, že dělám nějakou práci, jednoduchou práci. Každý čas od času děláme nějaké jednoduché práce, umývám to nádobí, nebo žehlím, nebo jo, uklizím. A dělám jenom to. Což znamená, ani si k tomu třeba nepustím rádio. Ani u toho se snažím na nic nebo o něčem přemýšlet. Aplikuji se na toto dílo. Víte, ono se to může zdát jako, to je ztráta, no tak musím tady tohle udělat, tak si u toho aspoň poslechnu Kodeta, nebo já nevím, prostě něco takového. Ne. Je to vždycky ztráta příležitosti nacvičit si opravdu láskyplné uchopení dané situace. A takovéhle dovednosti vlastně v těch speciálních pracovištích, to vychází z těchto speciálních pracovišť pro ty, kteří jsou venku a kteří už to dostávají jako určitý návod, jo, který mohou použít sami pro sebe. My
jsme neměli prostor mluvit vlastně o modlitbě, ale přitom jo, ta základní instrukce nebo metodika, základní a klasická metodika modlitby, takzvaná Scala Paradisi, která vysvětluje, co vlastně se děje v člověku, tak ta vychází zase z klášterního prostředí. Takže ty kláštery nejsou, ta intenzita, která tam je, jo, odpovídá skutečně té specializaci, ale je třeba, aby ty výstupy byly skutečně pro... My jsme pokřtěni všichni, že my cestám noření do Boha musíme všichni rozumět, nejenom nižší. Tak nějak. Ještě dotaz, teda poslední dotaz, máme už 3:11, je poslední dotaz. Tramvaje už se rozjíždí. Ano. Význam nebo pravda o činu je takovou základní pravdou je to, že je to vlastně jediná příležitost, jak se zabývat životem. To je za prvé. Je to aktualizace života. A význam nebo smysl je pro mě jako věřícího od této aktualizace chtít to, co Ježíš pro život slibuje. A to vysvětluje. On mě slibuje, že jsem vybaven k tomu, abych se v tom svém činu setkal s plností, kterou je Bůh. A proto hledám, jakým způsobem ten čin nést energii božskou, tedy láskou. A láska je vždycky vydat se. Takže další dotaz teda ještě, poslední, není, dobrý. Očekáte, děkuju. Za to je vystoupení.